Takže dobrý den, já vás tady vítám. Vítám vás na své přednášce Video on Demand a další služby CPV6 s tunelem od Hurricane Electrics. Takže budu se tady bavit o tunelech, ale ne o takových tunelech tunelu, což je v Praze Pražská Blanka, když při stavbě se propadla, tak jsem vybral ještě další tunel, který je trošku blíž tady v Brně, což je nová trať do nemocnice tady. A dovolil jsem si takový malý vtípek, když jsme v takový pěkný přednáškový místnosti a napsal jsem tam A113. Tuší někdo, co to znamená, kde se to objevuje? Kdybyste to nevěděl, tak A113 to je skoro ve všech filmech od Pixaru a je to studovna, kde studovali kreslíři Pixaru. Takže já se jmenuji Tomáš Tichý, jsem už strašně dlouho v Linuxách, používám OpenSUSE, jsem členem VPS Free, pak Shotouch, to znamená, že mám rád dopravu a občas ji rád fotím, pak různě sbírám nejrůznější data a rád rozbíjím webové a e-mailové služby. A tato prezentace je když tak už ke stažení na mých stránkách, pak jsem si ještě založil takovýhle další pěkný stránky. A kromě toho všeho, tak jsem si jednoho pěkného dne pořídil autobus a píšu o tom na blogu. Takže co nás čeká? Povíme si něco o dnes už neexistující službě HBO Max, která se později transformovala na službu Max od Disney+, pak ještě o nějaký Cloudflare Protection, Boosteroid a moje potíže s VPS Free. A vlastně já používám tunel od Hurricane Electrics, protože bohužel můj poskytovatel internetu nepodporuje nativní IPv6, tak jsem si musel zařídit trošku jinak. Takže byly vlastně možnosti buď mít 6-to-4 nebo 6-in-4 tunel. 6-to-4 ten je už opuštěný od roku 2015, tak ten jsem zavrnul, že nechci. A jakož mám veřejnou IPv4 adresu, tak jsem zvolil 6-in-4 a tu poskytuje právě Hurricane Electric. Tak měl jsem na tohle téma přednášku na IPv6 Day v roce 2020. Takže HBO Max, tato služba byla spuštěna 8. března roku 2022, když nahradila službu HBO Go, která tady u nás byla. Já jsem to pěkně používal, ale potom, co jsem si zprovoznil tunel, a jedno pěkného dne jsem se přihlásil a tu stránku celou jsem měl v angličtině. Všechny filmy byly v angličtině. Nabídka byla prostě úplně jiná, než to, co jsem byl zvyklý. Tak jsem začal hledat, co s tím a kde je chyba. Tak jsem si řekl, tak možná je chyba v tom tunelu, tak jsem si řekl, tak stránku, která tam přistupuje, což je playhbomax.com, tak ji zablokuju, aby nechodila po 6, bude chodit jenom po 4. Nemůže ona ta stránka jako na potvoru neměla žádný šestkový, jako čtyřáčkový záznam, takže na 6 nefungovala. Tak jsem hledal, jako jak to zablokovat, ale nějak mi to nešlo. A jednoho pěkného dne jsem tam objevil úžasný film, který zrovna v tu dobu byl asi měsíc v kinech. A já jsem se na něj díky tomu, že jsem HBO Max myslel, že jsem v Americe mohl podívat. A ten film byl jako pokračování jedné takové trilogie, kdy v tom filmu zazněla jedna taková hláška. A jelikož jsem měl právě tu verzi v angličtině, tak jediné, co tam šlo, měl titulky buď na anglický nebo na španělský. Já jsem si z toho filmu vybral jednu takovou hlášku, která zní Los Modales a Fen el Hombre. Tuší někdo, co to znamená? Kdyby vás to zajímalo, takhle je to ještě v latinské španělštině Los Modales form el Hombre. Německy je to Madiren machen uns zum Menschen. Rozluštěj někdo tohle. Regiga hito a cukuru. Český způsoby dělají muže, nebo v originále Manners make it men. A jedná se o trilogii Kingsmanu. A ten díl, který jsem právě narazil v kinech, tak byl ten poslední, což byl jakoby prequel těch prvních dvou. A to byl Kingsman první mise. Tak takhle jsem se na to podíval a jako docela se mi to líbilo. Jako měl jsem přístup k premiérovým filmům, které ještě u nás nebyly. Protože Kingsmany ku podivu u nás jsou na Disney+, ale v Americe byly na HBO Max. Tak jako mi se mi to líbilo, jenomže pak v Americe zařízli službu HBO Max a přišli jenom na Max. A já jsem si zjistil, že se mi to rozbilo doma. Protože HBO Max nebyl dostupný v mém území. Tak jsem si prostě s tím hrál, až snažil jsem se to nějak vyřešit, ale nevěděl jsem jak. Až jsem narazil na takovýhle pěkný rozšíření do prohlížece, který se jmenuje IPv4. A to dokáže zjistit IP adresy těch serverů, na který já přistupuju všech, tak jsem si právě vytáhl z toho
kam leze ten všechny HBO a všechny šestkové adresy, které tam v tom HBO byly, jsem si našel, vytáhnul, převed na čtyřkový dal do ETC host a tím zablokoval vlastně přístup na ten tunel a ono to začalo fungovat. No jo, jenomže pak 21. května roku 2024, jako letos, se i u nás s HBO Max stalo jenom Max. Já jsem si řekl, tak paráda, tak to poprvé zkusím, ono to fungovalo. Jenomže pak v létě se mi rozbilo jakoby doma připojení a já jsem musel trošku přenastavit Wi-Fi anténu na jiný přístupový bod a byl jsem zase tam na začátku, kde jsem byl s tím HBO Max. Takže zase to nešlo. Takhle vypadá normálně česká nabídka a když se člověk přihlásí přes ten tunel, tak zase je to jenom anglicky nebo španělsky. Tak vlastně jsem si chtěl pustit třeba nějaký český film, tak mi to napsal, že cestuje, že prostě obsah bude. Takže následovalo to stejný, ale tentokrát navíc Max už funguje i na IPv6, ale bohužel jsem ho zase musel zablokovat a přijít na čtyřkovou adresu, aby to fungovalo. Zajímavé, že i některé ty stránky, i když jsem jim dal, že chci, aby měli čtyřkovou adresu, tak stejně tam se přistupuje po šestce. Ale to pak začalo fungovat, takže to nevadí. To stejnou věc, to jsem řešil i s Disney+, který u nás byl spuštěný v listopadu 2022. Kdy taky po tom, co jsem přišel domů a používal ten tunel, tak mi napsalo, že vypadá to, že jako nejste doma, a takže ten taky funguje po šestce, tak ten jsem taky musel zablokovat. A potom, co jsem ho zablokoval, tak po nějaký době se mi to rozbilo a najednou to napsalo, že chyba zabezpečeného spojení. Tak jsem zjišťoval, kde se stala chyba, tak jsem zjistil, že se nějaké adresy změnily, tak jsem to přeblokoval. A teď, když jsem to testoval asi před měsícem, tak mi to zase psalo, že někde se stala chyba. Tak jsem zase hledal, tak se zase zjistil, kde je chyba. Tak jsem si pak napsal takovýhle úžasný skript, který kde se dal všechny ty adresy možný a dal zjišťovat jejich IP adresy a tím doplnil do ETC host právě věci, aby mi to fungovalo. Vždycky to pouštím jednou za den o půlnoci. A akorát jsem nevěděl, jestli mám použít ping, dik nebo host. Ono totiž, když se člověk podívá, tak každá věc vrací trošku jiný ty adresy. A nakonec jsem zůstal u služby ping, že to vypadalo, že to vybírá jako nejbližší ty servery, když tady takový jako porovnání, jak, když se to pustí najednou, tak jaký tam jsou rozdíly v těch adresách, že třeba i některé ty skripty nevrací žádnou adresu. A pak jsem narazil na jednu takovou českou stránku, nebylo to úplně náhodou, kde psali o hrách. Akorát jsem zjistil, že podle Cloudfairu nejsem v Česku, ale že jsem v Americe. Přestože jsem byl jako vedle Kladna, tak jako si říkám, to asi Česko je, no. Bohužel to nešlo, tak zase nastaloval stejný problém. A tentokrát nestačilo zablokovat jakoby tu stránku, aby chodila po čtyřce, to se pak celý rozbilo. Já jsem musel všechny ty věci od Cloudfairu zase zakázat a pak to fungovalo. A pak, když jsem se doma jednou nudil, protože jsem nějak onemocněl, tak jsem zkoušel jednu takovou službu Boosteroid, což je taková služba na online hraní, kdy člověk jako si předplatí nějaký dedikovaný server, na kterém mají grafickou kartu a oni podle toho pak posílají, jakoby streamují jenom video, že náhodou jsem to testoval na nějaký hry a jde to hrát i na notebooku. Akorát podle té firmy jsem zase byl v Americe, v Oklahomě. Říkám jako venku, tam to vypadá jak Evropa, tam jako moc Oklahoma není. Tak jsem to musel zase zablokovat, abych se dostal do Evropy. Takže se naštěstí díky tomu rozlišení tak mohl přesunout blíž do Evropy, kde ty servery jsou ve Švédsku a Slovensku, myslím. Takže mě to pak bralo víc. A co jsem největší záhada, co pro mě je, že jak jsem člen VPS Free, tak se občas potřebuji přihlásit na nějaký servery od VPS Free, a používám k tomu SSH.
A mně se stalo, že prostě to SSHčko, když jsem napsal, že chce si přihlásit na svůj server, tak strašně dlouho se nic nedělo a až pak vyzvalo, zadejte heslo. Tak jsem hledal, co s tím jako je. Pak jsem zjistil, že když tam přistupuji po šestce, tak ta šestka po 2 minutách vytimeoutuje, přepne se na 4 a pak mě to dovolí si přihlásit. Tak jsem právě hledal přes TCP dump, kde je chyba. Tady jsem zjistil, že když TCP dumpem pošlu na nějaký jiný server po šestce, tak to funguje. Že tenhle ten server marný EU neběží u VPS Free, ten běží u Forbesy, co mám. A když jsem zkoušel právě to VPS Free, kde běží tenhle server, tak tam se posílal jenom ten SEC a už žádný ACK ani nepřišel. Ale zajímavé, že to funguje jenom na port 22. Když zkusím port 80, ten prošel. Port 443, ten taky. Když na tom serveru pustím na map, tak mi napíše jenom, že je otevřený port 80, 443 a další. A když to pustím po 4, tak se tam záhadně i objeví port 22 a různý další. Tak se hledal, kde je chyba, až se našel pomocí příkazu traceroute, že právě to blokuje ten tunel. Že prostě ode mě to odejde a v tom tunelu se ten SSHčko zasekne, nebo ten požadavek na tom portu 22 zasekne. Jo, na ostatních, třeba tamhle na 443 portu, to se tam to normálně v klidu projde. Tak jsem hledal, co s tím, až nakonec jsem to doma musel vyřešit tak, že jsem si pořídil ještě další tunel, skrz tunel, a ten je od VPS Free pomocí to. VPNky, což mám, ano. WireGuard, jo, správně, děkuji. WireGuardu. Takže to vypadlo to slovo. A tak to s pomocí WireGuardu si tuneluju do sítě VPS Free, abych se dostal do přes SSHčko taky, protože mám některé servery tam, který mají jenom šestkou adresu a na nich se pak bez čtyřky jako blbě dostanu, teda bez šestky blbě dostanu jenom po čtyřce. Jako tohle řešení má spoustu výhod, ale má i jednu nevýhodu. A to je třeba DNS over HTTPC nebo DNS over TLS. Takové věci třeba, které jsou zabudované v prohlížeči, tak úplně nemusí správně fungovat. Což jsem třeba zjistil, že u Google Chromu z některé stránky, právě na který přistupuju, tak že to občas právě zlobí. A nebere mi to právě ty věci, co mám v ETC host, ale na to jsem si pořídil takovouhle pěknou krabičku, která mi dělá takovou mobilní Wi-Fi a mám tam síť, která je IPv6 only a IPv6 mostly. A to mi když tak někdy příště. A teď jestli máte nějaké dotázky. Jak velký je ten host? No, tak je tam. Není zase tak velký ono. Vlastně je tam všech těch adres, ono jich asi 40, tak on zase o tolik větší není. Ještě nějakou otázku? No. No, vzhled, jako třeba, no, já třeba jako to HBO mi trvalo dlouho, protože než jsem našel nějaký ten doplněk, tak jsem to nechal být, pak teda asi měsíc, že zase tak často na to nekoukám, takže to třeba občas může i trvat měsíc, než na to přijdu. Když si doma nikdo nestěžuje, že jim to nefunguje. A třeba ještě jsem teď, to jsem zjistil třeba předevčírem, tak to bohužel se nestačilo dát do té přednášky, že třeba úžasný je, že YouTube, když se člověk nepřihlásí, tak s tím tunelem ho to otravuje, že je nutné se přihlásit, že jestli není robot. Je tam takový ten YouTube taky s tím tunelem se moc nekamarádí. Třeba na Wikipedii tam se nejde zaregistrovat, protože ta blokuje celý ten rozsah toho tunelu od hurikánu. Jinak zároveň s tím, jak jsem měnil doma tu Wi-Fi, tak jsem musel bohužel změnit i tu adresu. Jo.
vlastně tahle ta adresa, co je tady, tak proto jsem ji tam mohl napsat, protože už není já ji nepoužívám, tak jestli má někdo jiný, tak gratuluju. Ale bohužel já jsem musel celý ten tunel smazat, protože se potom, byť to následuje po otočení antény a veřejná adres, čtyřková adresa mi zůstala stejná, tak bohužel se ten tunel nechtěl obnovit a musel se ho celý smazat a vytvořit si novej a pak se to rozjelo. Ano? Na tom tunelu, jaké rychlosti dosahujete? Ta přenosová rychlost dosahuje asi 95% tý, co by to běhalo po čtyřce. Tak ten jejich modem nic moc, takže jsme to bylo vlastní věc, že tam přijel pryč. A tam nefunguje vůbec šestka, protože oni mají nějaké divné přidělování adres. Já už jsem volal podporu asi 9krát. A mám už tady takový cíl, že jim tam budu volat skoro každý den, dokud to neudělají. Ale... Já víš, že Vodafone měl nějaký problém, ale ten myslím, že měl s tím 6-to-4, že nějak omezoval na 20 megabitů za sekundu. To nebyl vůbec ten problém právě, no. Že problém byl, že jsme si tady pořídili tunel, ne od Orikánu, protože nemáme statickou veřejnou čtyřku, máme, kdo ví, co tam všechno máme. přemýšlet. A bych když tak doporučil zkusit ten WireGuard od VPS Free, ty nabízejí? 100 megabit. My máme gigabitovou přípojku. Jo. Sjednotili management s Německem a že existují jediné tři možnosti, co si jde dneska na pevné lince, jestli se bavíme o kabelu. No, jako. Takže jsou tři možnosti, co jde získat. Buď to je možné získat až 10 dynamických, nebo podle tarifu 10 dynamických čtyřek a nic jiného k tomu a dělá to ten modem. Nebo modem dostane pevnou IPv6, a když má člověk zaplacenou pevnou IPv4, tak dostane k tomu pevnou IPv6 a 4 a je to na modemu. A nebo je možné ten modem přepnout do bridge a pak tohle to dostanete na svůj počítač bridge. No, bohužel ne. Oni na to slibovali. Já jsem jim volala ještě, když to přepli, a oni řekli, že to posunuli. Volám jim a řekla prostě paní na technické, dokonce tam to člověk, který ví, co tomu člověku říká, takže to byl zase úspěch. Kam jsem se dostala a říkali mi, jako v pořádku, my to budeme v sobotu zapínat. Bude vám to všechno fungovat, bridge tam budete mít funkční dual stack, volám, není to tam. Pak řekli, nám je vysypali, že dostaneme dual stack jedině, když se zaplatíme za pevnou řešku. A to máme v bridge. I když všichni, kusy, kterým jsem se o to bavila, z Vodafonu, už od lidí, kteří to tam instalovali, od lidí, co na to nastavovali z různými podpory, než to vůbec řekli, že to bude fungovat. Takže začala se na ně podpoře řvát. Prý se na to podívali. Já jsem teda tu šestku neskoušel, ne? Já jsem tím jenom přišel o ty další veřejný IP4, který mi už nedají, když mám pevnou IP4. Tady moje přítelkyně je špatná z toho, že už nemá svůj domácí server, který byl přijel po 6. Já mám několik veřejných serverů, který běží jenom po 6. Může? Mě by zajímalo, jestli někdo takhle tunel, tenhle tunel teda je jak? To je, jak je nastavený? To je tunel. Přes 6 do 4 nebo ne, přes 4? To je přes 4 do 6. Jo. Mě by zajímalo tunel teď konc díky tomu, co mi napáchali, tunel přes 6 do 4. Tak možná přes ten WireGuard by to šlo jako teoreticky. No ne, tak to by šlo, pokud mám někde server, že jo? No. Můžu zneužívat server na škole. No, což bych taky mohl. Ne. Mě zajímalo, jestli existuje nějaká služba, která ani nepříliš placená, která by člověku statickou čtyřku protunelovala domů šestku. Tak mám takovouhle
stránku, právě ten marni.eu, kde hra funguje jak po 400, tak po 600, akorát po 400, tak to napíše, že je to marný. Jinak mám i takový úžasný e-mail, který je to@m.marni.eu. A ten funguje jenom po 600. A ještě to IDNko tam jako bezvadně rozbíjí většinu služeb. Třeba když jsem se registroval na tuhle konferenci, tak to jako úplně nešlo. Nějak si to nelíbilo. Jinak doporučuji na šestku, ještě doporučuji stránku Ondřeje Celetky. Ano. Jakož jedu přes tuhle krabičku, tak tady vidět, že bohužel místní Wi-Fi tady to nepodporuje. Ta je jenom čtyřková. To nevím, to je. Jestli to má, jestli to kontroluje, že to je 6, to už to říká, není to marný. Tak to se na to pak podívám. To říká, že to není marný. Tak já se na to pak podívám. Se tam tuhle nějak rozbila konfigurace, tak to asi neúplně spravilo. Ne, ale tady to říká. Jo. Nějaké otázky? To by bylo asi ode mě vše. Děkuju za pozornost.